jsem říkal na střechu. Ty jsi říkal na kapotu. Na střechu. Na kapotu jsem chtěl posadit Pavla. Jo. Na střechu nevylezu. Vylezeš Okay. po kapotě přes sklo a nahoru. Makej. To nebylo splnění úkolu tohle. Děláš prdel. Nedělal ty prdel. Na magnetek. A i natáčí. Já vás neznám. To už nás jenom jí. No, taky neznám. Neznám. Ti ne?